Shoot, I'm
učitelé a milí spolužáci. Je mi velkou ctí vás přivítat na našem společném večeru, který je příležitostí k oslavě dokončení první etapy naší vzdělávací cesty. Prosím, nevyhazujte své vstupenky, protože se budou losovat v tombole. Děkujeme malým čertíkům za jejich ohnivé kousky i krásným princeznám, kteří jistě vykouzlili úsměv na tváři. Dnes se zde sešli žáci tříd 9A a 9B, aby společně sdíleli vzpomínky, radosti a úspěchy, které jsme zažili během naší společné cesty na této škole. Je neuvěřitelné, jak čas plyne. Před 9 lety jsme se přicházeli jako malí prvňáčci v plný očekávání. Oba, ale i naději. Dnes tu stojíme před vámi jako mladí lidé, kteří jsou připraveni čelit výzvám, které nám přinese život středoškoláků. Prosím, přivítejte potleskem našeho úžasného pana ředitele a pana starostu, kteří nám tu také přednesou pár slov. Dobrý den, vážené dámy, pánové, já jsem moc rád, že vás tady mohu dnes přivítat a věřím, že se vám dnešní večer bude líbit. Naše škola každoročně na konci školního roku pořádá školní akademii a letos se na mě tedy obrátila paní učitelka Kýčková jakožto třídní učitelka 9A s nápadem, jestli to letos nepojmeme trošku v jiném duchu. A protože ten nápad se nám velmi líbil, tak začalo období plánování, no a dnes jsme se konečně dočkali. Každopádně to základní, já vítám pana starostu mezi námi. Každopádně to základní je stále stejné a loučíme se s našimi deváťáky. 9 let je strašně dlouhá doba. Vaše děti chodily k nám na školu do známého prostředí mezi stejné spolužáky, takřka mezi stejné učitele, prostě jsme si na sebe nějak zvykli a to všechno za chviličku skončí a za měsíce kousek nás opustí. Já jim přeji ve středních školách, na které se přihlásili, aby se jim tam dařilo, aby měli samé úspěchy a aby do toho nového kolektivu velmi dobře zapadli a byli spokojení, protože když budou spokojení vaše děti, tak budete zářit i vy samozřejmě. Další záležitost dnešního večera je vlastně poděkování vašich dětí vám, že bez vás by to nešlo. Těch 9 let je opravdu dlouhá doba a já vám jménem deváťáků děkuju, že jste pro ně byli oporou, že jste, když potřebovali, jim vždy pomohli. A určitě mi dáte za pravdu, že tu pomoc od vás potřebovali a od vás to také chtělo velkou dávku trpělivosti a zase se mnou budete souhlasit, že když jde o děti, tak ta trpělivost vás rodičů je bezmezná. Já, než předám slovo panu starostovi, tak bych ještě chtěl poděkovat. A chtěl bych poděkovat všem vyučujícím a dětem, kteří se na dnešní večer podíleli. Děkuji třídním učitelům 9. tříd, deváťákům, kteří to všechno zorganizovali. Děkuji v neposlední řadě také naší štětské Zuzce, která se nám postará o perfektní hudbu. Takže já pevně věřím, že se všechno povede, že se pobavíte a budete na dnešní večer dlouho vzpomínat. A teď teda předávám slovo panu starostovi. Zasloužený potlesk panu řediteli Alexandrovi Petrščenku. Vidím, že stále oblíbený jako pedagog. Krásný dobrý večer ještě jednou. Já se jenom omlouvám, protože jsem přebíhal z pracovního jednání, tak nejsem tak pěkně ustrojen, jako je pan ředitel a jako ty deváťáci, protože já tam byl v tom zákulisí a musím říct, že opravdu to sluší nejenom všem absolventkám, ale i absolventům a myslím, že jsou krásně připraveni na nejen tu další etapu života, ale i třeba, že se aktivně zapojí do tanečních, které se tady také dají ve Štětí absolvovat. Já myslím, že pan ředitel všechno podstatné řekl. Já bych chtěl hlavně
jemu a kolektivu jeho pracovníků, paní učitelek, učitelů, vychovatelek, všech těch i těch provozních pracovníků, kteří se zasluhují o dobrý chod školy a často se na ně zapomíná, ale i kdyby ta škola nebyla uklízená, neměli kam děti chodit na obědy, tak by to všechno tak nefungovalo. Tak jim chci hlavně poděkovat nejenom, že dovedli vaše děti až do teda té deváté třídy a teď už ji určitě máte a víte, jestli jsou přijaty někam dál na tu další etapu, ale že i drží tu tradici, že ať už v podobě, dřív se to jmenovalo akademie školy, v posledních letech loučení z deváťáky, takže jste u téhle tradice zůstali, protože to je takové pěkné završení tohoto důležitého životního cyklu a i možnost prezentovat to, co žáci žákyně dovedou. Takže já to nebudu natahovat, podobně jako pan ředitel, držím vám všem palce, ať zvládnete tu další etapu života. Vím, že nebude jednoduchá, hlavně vám i přeju, ať jsou kolem vás lidé, kteří se vám budou snažit porozumět, pochopit, v případě nějakých i nesnází vám pomohou, nasměrují vás a že i si někdy najdete v budoucnu čas a za svými pedagogy se přijdete podívat, jak se jim daří, věřím, že je to potěší. Takže krásný start do nové éry vašeho života a věřím, že na školu ve školní ulici a na město Štětí budete vždycky v dobrém vzpomínat. Krásný večer. Přivítat a představit, takže hudbu prosím.
Anna a Jiří. Eliška. Eliška. Natálie, Barbora a Lukáš. A teď přichází první 20-minutový blok naší kapely a já pozvu deváťáky, aby přišli pro své rodiče. Thank you.
Come on.
dostává napínavý blok našeho programu. Právě teď losujeme tombolu. Takže a číslo 66 jsou v tombole, jsou dvakrát velké hranolky z bufetu Oáza. Přijde si proto číslo 102. Jak další máme znovu dvakrát velké hranolky z bufetu Oáza. Thank you.
tradicí na naší škole je předávání štafety osmým ročníkům. Prosíme tedy, aby se za námi dostavili zástupci osmých tříd, kteří od nás štafetu převezmou. Děkujeme za důvěru, kterou jste nám dali. A věříme, že vámi nastavenou laťku určitě nepřekonáme, nebo možná překonáme? Možná. Školní rok 2024 až 2025 bude náš! A právě teď nastává znovu 20-minutový blok kapely No Stress. Dneska ráno nechci se mi vlastně trochu vstávat. Oči mám celé ten plný osvalků. Včera chvíli tu polení přišla z hora blbá zpráva. Ničí mi hlavej strach, skládám tu mozaiku. Počkat budu přede mnou a kolik za mnou. Thank you.
Thank you.
Ježíškovou a Roma Provadičovou, aby se dostavili sem k nám. A za 9. B prosíme paní učitelku Vinčovou, Zajíčkovou a Lenku Novákovou. A už jsem našel pana učitele Nešvěru, který se asi dostaví až za pár momentů. A ovšem taky paní učitelku Šimralovou a pana ředitela, aby se teď dostavili na podium. A vám děkujeme.
našlo se jí daří. Naši poslední písničku. Rádi bychom vás pozvali na naše další koncerty. Tak první tuhle sobotu tady ve Štětíně na Long Beach od 6 hodin a v pondělí se uvidíme na ZUŠ Open. Tady ve Štětíně na náměstí. A teď, život je teď. Skončí s ránem život.
škola ošetřuje jako deváťáky. Thank you.
nejen kapele No Stress, ale i fotografovi, kameramanovi a městu Štětí za poskytnutí tohoto sálu. Náš společný večer ale ještě nekončí. Momentálně začne volná zábava a společné aktivity. Nezapomeňte, že za půl hodiny promocujeme zajímavé ceny. Přejeme všem hezkou zábavu. Takže byla změna plánu a to mohlo se vyrozvat už za 15 minut.